Já jsem Gespos a zdravím vás u tohohle videa. Dneska je to zase Minecraft. Už přidali... Ne, počkej, to jsem nechtěl. Přidali další verzi, kde se vám budu věnovat. Jenom tady napíšu své jméno. Tak, dělali pozadí nové. Já to teď stopnu, protože si potřebuji udělat skin. Tak už ho teda mám. A takže tady přidali to. A tady to in PvP už máme jinou barvu. My si vytvoříme nový svět a hned si ukážeme teda, co tam přidali. Hned to, až se nám to načte. Už jsem teda to viděl. Ukážeme teda, co nové přidali. Ještě si zvětším, bude co. Jo, můžu, protože tohle bude rychlá. Tlač dotyk. Protože že jo. Cože? To jsem nechtěl. Přijde teda tady taková nová, novější jakože barva, chápete? Ne. A co tam všechno přidali? Přidali tam vajíčka a přidali tam nové vajíčko a to tohle. Přidali tam želvičky! Koukejte na tu krásnou želvičku. Kdybych vám chtěl, jo, tady, pozor. Máte krásnou malou želvičku, úplně jako malinkatá. A tady máme vajíčka. Takže máme tady dva vajíčka, můžeme tady dát 4, ale právě 4. Tady takhle právě 3, takhle právě 2 a takhle právě 1. Můžu je splnit a když po ně skáčete, tak je tím pádem jakože ničíte. A když si vezmeme třeba zombíka, to vám to může i podukázat. Zombík. Sice dáme si jakože moc. Dáme si... Ne. Čas. Noc. A dáme si zombíky. Koukejte, jak to ničí. Hustý, co? Tady taky. Jo, ono to ničí. Takže tak. Tady vidíte, jak plave ta želvička. A co tam ještě přidali? Když si vezmeme tohle a tohle a dáte to takhle, hop a hop, tak dřív tam ty bublinky nebyly a teď už jsou tam ty bublinky. Takže tohle znamená, že když, tohle znamená, že jdete nahoru, tohle, a tohle znamená, jako že vás to táhne dolů, že můžete takhle. Fut. To je další věc. A jako poslední věc, co tady přidali, dáme si zase jasno. Ne, počkej, ne. Čas, den. Tak. A poslední věc, co tady udělali, je... když ji najdu teda. Teď si nemůžu vzpomenout, co to bylo. Jo, tady to bylo, tady. Je tato ta hlava. Je to hodně husté. Koukneme se na to. Takhle vypadám. Jsem drsňák. Jsem Gespos drsňák. A je to... Takže to je hodně husté, co tam přidali. Tak
kouhle krásnou, nepočíte se. Hej, kimcička, hej, karamba. A ještě bych vám chtěl ukázat, to bude taková menší rada. Jak si postavit to. Takhle si můžete postavit zvířinku z toho dokonce. Což je hodně dobré. Takhle. Tak a teď si najdeme vodu. Což je hodně dobré, si myslím. Ale nechápu, proč tady nejdou bublinky. Jo, když začnu asi potom chodit, že jo? Jo, koukejte a máte úplně krásnou výřivku. Koukejte. A sákne vás to dolů, takže chápete, nemůžete vyšplhat nahoru. Což je nejlepší. Jako přibrzduje vás to. Taková krásná úplně podová výřivka, co se mi hodně líbí. Že bych to udělal nějaký speciál. No a jako, no prostě je to dobré. Čo, a co tamhle? Tamhle nic není. No a to by bylo pro dnešní video vše. Zítra v neděli, dneska je sobota, bych už jsem přišel, jak se točí ty... Umím lávovou a vodní, ale to potřebuju bohužel jinou verzi, že se jí napíšu PLL a teď si napíšu třeba svůj počáteční svět mám jaký. 2370. No, prostě teď tady namačkám něco, nějaký kokotiny, já nevím. Fuj. PLL. Na čeho dělat 3, 2, 9, to, 8, 7, 5 a teď udělám 1000, vždycky udělám 1000, potom udělám 100 a teď udělám minus a udělám 1000. Jenže ono mi to napíše, že to nemůžu, protože že mám tu novou verzi, neočekávané. No takže jen fakt, že se vám tohle video líbilo, nezapomeň dát like. Jo, a miniaturu na tohle video dělat nebudu, to udělám třeba až za týden, nebo prostě zítra až, teď dneska na to nebudu mít čas, takže já se s váma loučím a u dalšího videa, čau čau!